odpoledne, milí posluchači, na vlnách Československého rozhlasu vás vítá Milan Vajner. Stojíme! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, o lži nestojíte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Jedem všechno k rampě! Jeď! Začali si prověřovat všechny lidi z vaší redakce. Kabelku! Kde je ta páska? Já o žádný pásce nic nevím. Tomáši, přece mě v tom nenechat. Já přece nebudu na nikoho donášet. Myslím, že tady máme špéha. Do budovy nám vlítla státní bezpečnost a vy pořád děláte, jako by nic Nenašli. jsi to prdele myslel! Ty vůbec nevíš, co to je, o nikoho se bát. Odpojili. Jsme s vámi.